Jasná většina mezinárodního společenství odsoudila ruskou invazi na Ukrajinu jako akt nepřijatelné agrese. Během hlasování v OSN se aktivně na stranu Ruska přidala jen pětice zemí. Další desítky ale zůstaly stranou a nehlasovaly, včetně dvou nejlidnatějších Číny a Indie. Obě tyto země se také nepřipojily k sankcím uvaleným na Putinův režim. Co tím Indie sleduje? Pomůže tento postoj k získání nových energetických zdrojů z Ruska? Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Interview Plus. Hostem interview je indolog Martin Hříbek z Ústavu azijských studií Univerzity Karlovy. Dobrý den. Hezké dopoledne. Nejde jen o to hlasování ve válném schromáždění OSN, které jsem zmínil v úvodu, ale i při dalších příležitostech. Indie odmítla odsoudit ruskou válku proti Ukrajině. Je to z důvodu nějakých zvláštních sympatií vůči Kremlu? Ehm, nemyslím si, že to jsou zvláštní sympatie vůči Kremlu, vůči prezidentu Putinovi, i když premiér Modi je také taková, řekněme, postava silného politického vůdce, v tom jako jistá analogie je. Ale je to dlouhodobá politika Indie na půdě OSN od vlastně počátku nezávislosti, kdy Indie si navzájem s Ruskem pomáhají. Rusko brání veškerým rezolucím, které by internacionalizovali kašmírský konflikt. O to se snaží dlouhodobě Pákistán. Snaží se zařídit nějakou mezinárodní arbitráž. Indie to odmítá a říká, je to bilaterální otázka mezi Indií a Pákistánem a Sovětský svaz a později i Rusko Indii v tomto vždy podporovali. Naopak, Indie se vždy vyjadřovala neutrálně ohledně jakékoliv ruské nebo sovětské invaze. Stalo se tak při ruské invazi do Maďarska stejně tak při ruské invazi do Československa nebo sovětské invazi, invazi z Varšovské smlouvy do Československa. Stalo se tak v případě sovětské invaze do Afghánistánu. Indie měla takovou politiku, že tyto kroky kritizovala otevřeně, třeba Indira Gandhiová, od která měla v Československu poměrně hluboký vztah, byla tady se svým otcem Javaharlálem Nehruem v předvečer nacistické okupace a oba komunikovali s politiky českými, německými a vlastně Československo využilo této návštěvy pro určitý PR, řekněme, té československé kauzy v britském tisku tehdy prostřednictvím Nehru, který byl autor těch článků. Takže Indira Gandhiová Československo velmi dobře znala jeho historii ale přesto tedy Indie neodsoudila ani tu sovětskou invazi do Československa, ale Indira Gandhi zároveň tento krok otevřeně kritizoval na půdě indického parlamentu. Kromě, a pardon, že do toho vstupuji, ale kromě těchto dlouhodobých postojů nebo dlouhodobých principů indické zahraniční politiky, může v tom hrát roli i něco aktuálnějšího a mám na mysli to, jestli je zatím snaha zajistit si do budoucna nějaké zdroje energetických surovin z Ruska. Nemyslím si, že toto je ta hlavní snaha, přestože od počátku invaze začalo Rusku nakupovat více ruské ropy, a, ale to je proto, že dostali od Ruska slevu, protože prostě to bylo pro ně ekonomicky výhodné, respektive je to způsob, jak omezují nárůst inflace tažený zvyšujícími se cenami ropy. A takže na jednu stranu to může vypadat jako podpora Ruska, ale zároveň ten dovoz ropy z Ruska pokrývá jednotky procent indické spotřeby. Teď to malinko narostlo. V Indie dokonce je připravená ještě více ruské ropy odebírat, pokud dostane ještě větší slevu od Ruska, ale to nezní jako podpora ruské invaze nebo jako podpora ruské politiky. To je prostě, můžete říct, pragmatická nebo můžete říct, cynická politika indické vlády, jak si ve vlastní prospěch nakoupíme tu ropu tam, kde je aktuálně nejlevnější. Ale pokud by se ta situace řekněme, vrátila do normálu, došlo k nějakému příměří a ceny ropy klesly, tak pravděpodobně bude tu ropu nadále kupovat spíše v zemích Blízkého zálivu, protože je to blíž a je to jednodušší. Ji Takže není, není tam v současné chvíli nějaký významnější plán nebo úmysl vzhledem k tomu, že velmi pravděpodobně se omezí export ruské ropy a plynu do Evropy, že by ty toky byly přesměrovány významnějším způsobem do Indie? Tím významnějším odběratelem asi bude pravděpodobně Čína, ale pokud by, pokud by to pro Indie bylo výhodnější než tu ropu nakupovat z Blízkého východu, tak pak ano. Je to tedy, jestli chápu správně, takový tradiční indický postoj zůstat někde mezi, pokud možno se nepostavit rozhodně na žádnou stranu, když jde o nějaký spor mezi mezinárodním společenstvím? Pokud nenášíte na princip nezúčastněnosti z období druhé, z období studené války, tak to není úplně ono. Ten princip nezúčastněnosti v blocích, tedy nejsme ani pro západní, ani pro sovětští, to je něco, co razil Javá Nehru. Tento princip vlastně uvedl v život spolu s egyptským prezidentem Násirem a jugoslávským prezidentem Titem. ale to dědictví vnitropolitické i zahraničně politické Jawaharlal ale Nehru, což byl jako, řekněme největší liberál britského střihu v čele Indie, tak to, je, tohle dědictví je něco vůči čemu se ta současná hinduistická pravice velmi ostře vyhrazuje a ta politika nezúčastnosti je součástí toho dědictví, které vnímá negativně. Ono to hnutí nezúčastněných jako formálně pořád existuje, ty země se občas scházejí a Narendra Modi je první indický premiér, který se tohoto neúčastní. Čili to je indická delegace na toto víceméně formální združení státu, které nemá žádný praktický vliv, ale i nějakým reliktem minulosti, tak, tak posílá jenom velmi nízké zastoupení. No, čili není to nezúčastněno v tomto smyslu, ale spíše je to snaha ne, ne, jako neplatit za tu válku na Ukrajině obětováním něčeho, co je jim prospěšné. V případě Ruska to nejsou ani tak energie, je to je to uhlí ve větší míře než ropa, hmm. ale e, je to spolupráce v, ve vědeckých oblastech, které jsou pro Indii důležité, jako je jsou vesmírné technologie nebo zbraňové technologie, a je to především import zbraní. Jinak jako z ekonomického hlediska Rusko pro Indii není významný trh. Pokud ovšem indická vláda odmítá nějakým způsobem jednoznačně odsoudit invazi Ruska na Ukrajinu, nemůže to být. Nebezpečný precedens z toho pohledu, že pokud Rusku v vozovkách projde invaze, tak může potom kdokoliv argumentovat tím příkladem, že když bude chtít obsadit cizí území, tak mu to prostě může projít, když bude mít dostatek tanků a zajistí si nějakou oporu v mezinárodním společenství. Než vám odpovím takto přímo, tak bych se jenom vrátil k tomu, co jste říkal na začátku: že výrazná většina zemí v OSN odsoudila ruskou invazi. Na počet těch zemí je to pravda, ale na počet obyvatel těch ano. zemí to pravda není. Tak jako většina země, které hlasovaly neutrálně nebo nehlasovali, tak to reprezentují většinu obyvatel planety. Čili je pozoruhodné, že ty větší země, čím větší země, tím větší pravděpodobnost, že se k tomu bude stavět neutrálně. Jižní Afrika, Čína, Pakistan, Bangladeš, Indie, Irán. Všechny tyto země vlastně se tomu stavěly dost jako neutrálně. Není to naše válka, nechceme nést nepřímé náklady tohoto konfliktu, prostřednictvím inflace zejména a zvyšujících se cen ropy. Takže zvláště v Ázii je tento postoj dosti rozšířený. Indie se snaží argumentovat tím, že ano, Ukrajina není jediný konflikt na světě. Dívejte se také jinam. Dívejte se do těch oblastí, které jsou pro nás důležité, kde my vidíme ty bezpečnostní hrozby. Pro Indii je to tedy Pákistán a Čína. A to, co se děje v Jihočínském moři, a řekněme konflikty námořní teritoriální hranice mezi Čínou a řadou zemí Jihovýchodní Asie. Ta otázka, narušení suverenity sousedního státu státem silnějším je něco, co je možná mnohem lepší zdůrazňovat ve vztahu k azijským státům, než boj za svobodu a demokracii, protože ne všechny azijské země přijímají, jak si bezvýhrat, tento západní liberálně demokratický model, ale na otázku narušení teritoriální integrity státu slyší mnohem více. Čili i Toto je zrovna oblast, kterou indičtí představitelé odsoudili poměrně nedvojznačně, ale tento nesouhlas byl veřejně vysloven, ale nebyl přetaven jaksi v odsouzení Ruska jako takového a nebyl přetaven v hlasování v OSN na straně Evropy a Severní Ameriky. Hostem intervjuu je dnes indolog Martin Hříbek. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Musí Indie tento svůj opatrný, nejednoznačný postoj někde někomu vysvětlovat? Nebo je už v dnešní mezinárodní politice nové díly tak mocným hráčem, že si každý dvakrát rozmyslí nějakou kritiku? Musí ho vysvětlovat neustále a je terčem kritiky za tento nejednoznačný postoj zejména tedy zemí evropských a Spojených států a dalších partnerů takzvaného uskupení kvad, což je vojensko-politické uskupení Indie, Austrálie, Japonska a Spojených států. Jehož primárním cílem je tedy bránit čínské rozpínavosti a Všichni partneři z tohoto združení, které je pro Indii klíčové hmm. a které vlastně se taky tváří, že obhajuje tedy svobodný obchod, svobodu mořeplavby a, a řekněme, je založené na nějakých hodnotách demokratických, tak najednou ta Indie jako je vlastně černou ovcí v rámci tohoto toho združení a čili velkému tlaku jak USA, tak Austrálie, tak Japonska jediného vlastně azijského partnera v tomto spojenectví, aby ve vztahu k Rusku a k invazi na Ukrajinu se Indie vyjádřila naprosto nedvojznačně. Můžu jenom doplnit pro kontext přímo vyjádření japonského premiéra Kishidy, který řekl, cituji, ruská invaze na Ukrajinu porušuje základní principy mezinárodního pořádku. Shodli jsme se, že jednostrané snahy změnit status quo silou nebudou nikdy nikde tolerovány, především pak ne v indicko-pacifickém regionu. Je tohle tedy v nějakém velkém kontrastu s tím, co říká indická vláda? Todle uh, to je nepochybně takové spíš, řekněme, kompromisní vyjádření, které tím důrazem na indo-pacifickou oblast a tou obecností uh, toho, že nedovolíme, aby někdy došlo k tomu, že silnější napadne slabšího a podmaní si ho, uh, to Indie podepíše, ale. Ve chvíli, kdy je, ale je opakovaně tlačena do nějakého odsouzení, tak k tomu nedojde. Nedošlo k tomu během několika setkání kvadu, nedošlo k tomu během bilaterálních jednání mezi USA, Indií nebo Japonskem a Indií, nedošlo k tomu ani během návštěvy na Rendry Modiho v Evropě nedávné, kdy navštívil Německo, Francii a Dánsko, kde se setkal s pěti premiéry skandinávských zemí, potom setkání s Olafem Šolcem, dokonce nebyla ani byla tisková konference, ale nebyly povoleny otázky novinářů, což je v německém kontextu poměrně neobvyklé, ale ten zjevný důvod byl, že na Rendra Modi nebyl ochoten být vystaven jaksi grilování evropským novinářům. Další moment byla takzvaný Rezina Dialog koncem, koncem Dubna, to je taková nej, nejvýznamnější zahraničně politická akce, kterou indická vláda pořádá. A evropští partneři byli, byli těmi hlavními hosty letos a řada ministrů zahraničí evropských zemí poměrně tvrdě kritizovala Indii za její postoj. A byla to taková velká debata s indickým ministrem zahraničí, který právě upozorňoval na to, že Ukrajina není jediný konflikt, dívejte se do Indo-Pacifiku a můžu vám připomenout i jiné případy, kdy ten boj západních zemí za svobodu a demokracii a svět založený na nějakých pravidlech, jak si nedopadl úplně dobře. Takže, takže ty... Pojmy jako svoboda a demokracie jsou v indických očích vysloveně zdiskreditované? Nic to neznamená? Uh, ne to ne, ale není to jako ten ten narrativ toho, že jako ten ten západ je nositelem těchto těch hodnot, které by měl následovat celý svět, jako není to, co je uh, nekriticky ano. přijímáno. Už díky koloniální zkušenosti, protože uh, ti uh, bojovníci za indickou nezávislost byli většinou vzdělaní v britských školách, nejdříve v Indii a, a často také i v Británii, kde uh, se naučili principy uh, liberalismu, kde se uh, naučili principy demokracie. To bylo štěpováno jako ten ideál toho, co jako ta Británie reprezentuje. A pak to srovnávali s realitou britské zprávy v Indii. Jo, a vlastně tohle ten nepoměr, to jakoby pokrytectví mezi tím, co Británie jim hlásala a za tím, co dělala, bylo uh, to, co je motivovalo, chtít buď jak si, nějaké drobné změny, které by zlepšily jejich postavení a práva v rámci a, britského impéria a později přímo nezávislost. V dnešní době v roce 2022, jak silným a vlivným aktérem na mezinárodní politické scéně Indie vlastně je? Pomalu stále rostoucím. V geopolitickém kontextu je to právě v té oblasti Indo-Pacifiku, kde je Indie nezbytným spojencem Spojených států Japonská a dalších partnerů k zadržování Číny, už protože to je jediná země, která je demograficky srovnatelná a která má obrovskou armádu, má také jaderné zbraně a je to jako bez, prostě bez té Indie by ta jakákoliv Indo-Pacifická aliance byla výrazně, výrazně slabší. Čili v tomto má Indie velmi silnou pozici a e, tuto pozici využívá a, tom, že razí princip strategické autonomie, a, který říká: Máme zahraniční politiku na všechny směry, a, budeme spolupracovat se všemi partnery, od žádného si nenecháme mluvit do toho, s kým a jak moc a v jakých oblastech. A budeme spolupracovat v těch oblastech, kde nám z toho vstanu, vztahu může plynout nejvíce výhod. To Já, znam... Dá se na to hm, pohlížet i tak, že. Význam Indie ve světové politice stoupá i kvůli sporům spojených států s Čínskou lidovou republikou a s tím, že Čína je stále více považována za problematického partnera. Z toho těží Indie? Ano, nepochybně. Zcela nepochybně. Tím jako zastává um, výrazně významnější pozici, než by bez tohoto konfliktu zastávala. To ano. Zároveň také třeba si uvědomit, že výrazně roste indická ekonomika a uh, ambicí ekonomickou Indie je stát se uh, tím preferovaným partnerem pro zahraniční investory uh, na, situaci... na místo Číny, na místo Číny, ano. To znamená nahradit roli Číny jako uh, uh, ideální destinace uh, globálního kapitálu. Uh, a stát se tou výrobní základnou světa. V řadě odvětví někde se jim to daří lépe, někde méně, třeba v případě textilního průmyslu ty investice tečou spíš do Bangladeše, v případě elektroniky do Větnamu, ale Indie si věří v tom, že prostě má takovou masu pracovní síly a takovou velikost vlastního trhu, že bude tou, tou alternativou vůči Číně. Hostem interview je dnes indolog Martin Hříbek z Ústavu azijských studií Univerzity Karlovy. Jestli byste mohl ještě trochu více přiblížit, co vlastně charakterizuje přeměnu indického hospodářství v minulých letech, kromě toho lákání zahraničních investic, jak jste o tom mluvil, časopis Ekonomist píše třeba o obrovském technologickém digitálním skoku. Uh, ano, ten digitální skok vlastně znamená, že virtuální infrastruktura, která je jako nyní možná a kterou je nyní možné uh, rozšířit mezi běžné uh, lidi, protože i uh, pologramotný uh, řidič uh, cyklorikši uh, má smartphone, uh, tak uh, Tahle digitální infrastruktura vlastně umožňuje nahradit tu buď neexistující nebo nedostatečně funkční infrastrukturu fyzickou. Což znamená, pokud bydlíte někde v nějaké odlehlé oblasti, kde máte signál, tak můžete konzultovat s lékařem virtuálně a nemusíte jezdit třeba 150 km do nejbližšího zdravotního střediska a stát tam frontu. To je třeba jeden příklad. Další příklad těch změn je snaha digitalizovat finanční transakce, jedna kvůli výběru daní a kvůli omezení palšování peněz, ale také kvůli tomu, aby i lidé, kteří dosud neměli bankovní účty, kteří jaksi nebyli součástí té ekonomiky a pracovali nebo fungovali ekonomicky v šedé zóně nebo neformální ekonomice, jak se tomu říká, tak aby ti byli jaksi součástí toho, toho mainstreamového systému. A v téhle souvislosti daří se tedy Indii zvyšovat životní úroveň skutečně všech obyvatel, nebo hrozí něco obdobného, jako třeba v tom Rusku, o kterém jsme mluvili, že bude úzká vrstva velmi bohatých a zbytek lidí vlastně dost chudých? Já myslím, že je třeba se jako podívat na začátek těch reform, to znamená na začátek 90. let, kdy to byl Indický národní kongres a tehdejší minister financí a pozdější premiér Manmohan Singh, kdo spustil liberalizační reformy a dlouhodobým efektem těchto, těchto liberalizačních reform bylo, že obrovsky vrostla střední třída. A tato. Rostoucí střední třída, jsou to stovky milionů lidí, které byly, řekněme, vytaženy z nějaké chudoby nebo těsně nad chudoby do uh, situace, kdy uh, jsou uh, konzumenti zboží z něhož státu potom plyne DPH. Prostě to jsou, to, jsou to spotřebitelé, jsou to lidé, kteří jsou si vědomí svého sociálního vzestupu. A tato rostoucí střední třída, uh, ve své podstatě sociálně konzervativní, oproti těm jaksi předchozím elitám, byla tou silou, která vynesla. Narendru Modiho a jeho stranu BJP k moci. A zatím se zdá, že teda si jejich si podporu této vrstvy drží. Dost s tím zamíchal COVID, kdy zase část této vrstvy se propadla zpátky, zpátky do chudoby a ten indický sociální systém je velmi omezený, řekněme. V podstatě se zaměřuje na to, aby Ti nejchudší měli co jíst, takže dostávají subvencované potraviny, dostávají podporu, která, je, která, může být třeba díky tomu, že mnohem větší počet lidí má svoje vlastní bankovní účty, tak může být skutečně jako adresná v tom, že to z toho centra plyne rovnou tomu člověkovi, který těch 500 rupí potřebuje a nerozkrade se polovina cestou. Pokud platí to, jak říkáte, že premiér Modi a jeho strana BJP stále ještě mají významnou podporu veřejnosti, dostatečnou, jsou na místě obavy, že Narendra Modi má tendence soustředovat u sebe až příliš mnoho moci? No, uh, není, to jakoby, není to situace, kdyby Narendra Modi jako osoba uh, soustředoval. Moc, třeba způsobem, jakým se hovoří o tom, že Vladimír Putin ji soustředňuje a zasahuje do jako řadě oblastí řízení toho státu. Přece jenom Narendra Modi není self-made man typu Bolsonára nebo, nebo Donalda Trumpa. Je to člověk, který vyrostl skrz, byl jako, jako kádr organizace RSS, Národního svazu dobrovolníků, což je taková. Pravicová, masová organizace, která dává důraz na tradiční formy indického vědění, zároveň nějakou fyzickou přípravu a připravuje ty kádry pro tu politiku. Poté byl vyslán do té politické strany BJP, která je vlastně odnoží, nebo od, ta byla vytvořena tou, řekněme, hinduistickou nacionalistickou organizací, která se tváří jako kulturní, stojí v pozadí a vytváří desítky dalších organizací, které usilují vlastně o hegemonii té hinduistické nacionalistické ideologie v různých sférách života. Takže uh, nejde ani tak o koncentraci, o koncentraci moci uh, v rukou Nerendry Modiho. i když jeho kult osobnosti, také se dá mluvit o kultu osobnosti uh, v jistém smyslu, ale uh, nejde o koncentraci moci, ta moc myslím, že je distribuovaná, ale jde o spíš nějakou uh, řekněme, hegemonii té jedné politické strany a uh, hegemonii té ideologie hinduistického nacionalismu. A jsou, jsou tedy... Vůbec nějaké obavy, aby Indie zůstala tou největší světovou demokracií? Nehrozí nějaký posun k autoritářství? Ten posun se děje. Ten posun se děje od začátku nástupu na rendry modího k moci v roce 2014. A, e, Indie zůstává demokracií v tom smyslu volebním. To znamená, pokud ta strana, která prohraje volby, jde od moci a je jaksi bez problémů nahrazena e, tou stranou vítěznou. A, e, BJP nicméně používá... Určité metody, které jsou na hranici přijatelného, třeba v malém indickém svazovém státě Sikim, před několika lety proběhly volby a BJP neměla jediného poslance a do několika měsíců měla většinu. Čili ta BJP se prostě vlastně nakupuje poslance opoziční, láká významné předáky opozičních stran, k, nebo těch stran, které třeba v nějakých regionech jsou, jsou významné a poráží BJP v určitých svazových státech, tak se snaží je přetáhnout na svou stranu. Takže vlastně používají takové prostředky, které jsou sice pořád, jako je tam ten volební proces, ale nejsou úplně nejčastnější. Ještě bych se rád zeptal na jednu věc. Indie je obrovská lidna, ta země, ti lidé všichni musí něco jíst. Ta válka na Ukrajině vzbuzuje obavy i kvůli zhoršené dostupnosti plodin, které se exportují z ukrajinských přístavů. Pšenice, slunečnicový olej se zmiňují jako nejčastější komodity tohoto typu. Indie vydala 13. května zákaz vyvážet ze země pšenici. Je obava z nedostatku potravin? Tak tím bezprostředním argumentací bylo, byly ty obrovské vlny veder, které se přes Jižní Ázii přehnaly a které zničily část úrody. Čili za prvé riziko neúrody, a přestože tedy Indie je vývozcem určitých segmentů potravin, tak přijala tohle opatření s ohledem na to, že i jiné státy je přijímají a také s ohledem na to, aby ti indičtí obchodníci nezačali ty potraviny prodávat lépe platícím zahraničním zákazníkům, ať už třeba z Číny nebo z Blízkého východu. Čili, jak řekněme, ochrana indického spotřebitele a snaha bránit prostřednictvím tohoto zákazu exportu růstu cen v rámci Indie, či stabilizace cenová domácího trhu s potravinami, což je aktuálně docela významný problém, zvlášť pro ty nejchudší, který opravdu jedí méně, než jedli dříve. A, a další takový důvod, který teda Indie neříká, ale bude to pravděpodobně jeden z efektů, že ty exporty, které budou muset být schváleny vládou ve chvíli, kdy tedy uznají, že mají nadbytek, který můžou exportovat, tak to, kam půjdou, může mít také nějaké politické souvislosti. Takže další strategické uvažování v rámci mezinárodní politiky, i co se týká tedy povoleného exportu pšenice? No. Tuším, že tam byl nějaký kontrakt s Egyptem zatím. Ano, ano, je to otázka potravinové bezpečnosti jak vnitřní, tak jako i mezinárodní. A jakou roli, na tomto, jako roli v tomto Indie bude hrát jako jaký mezinárodní aktér, který může jiným státům potřebným něco zajistit a tím si zajistit jejich lojalitu, to je něco, co určitě hraje také roli. Indolog Martin Hříbek z Ústavu azijských studií Univerzity Karlovy byl naším dnešním hostem. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji za pozvání. Od mikrofonu se loučí Jan Bumba.